Joseph Curwen, jak vyšlo najevo z nesouvislých legend, které objevil, byl udivující, záhadnou a tajuplně děsivou osobností. Uprchl ze Salemu do Providence, toho univerzálního přístavu pro všechny podivné, svobodomyslné a vzpůrné duše. Na počátku velkého honu na čarodějnice, neboť se obával, že bude obviněn kvůli svým svérázným a samotářským způsobům a podivným chemickým a alchymistickým experimentům. Byl to nenápadný muž kolem třicítky a brzy byl shledán hodným toho, aby se stal svobodným občanem Providence. Vystavěl si pak dům hned na severu od domu Gregory Dextra na začátku Olney Street. Dům stál na Stamper's Hill, západně od Town Street, v části, která později dostala jméno Olney Court. V roce 1761 jej nahradil větším domem na stejném pozemku, který ještě stojí. První, co bylo na Josephu Curwenovi nápadné, bylo to, že za celou dobu od svého příchodu jakoby skoro nezestárnul. Začal podnikat v loďařství, zakoupil si kotviště u Myland Cove, pomáhal při přestavbě Velkého mostu v roce 1713 a zúčastnil se stavby kongregacionalistického kostela na kopci. Vždycky však vypadal na 30 či 35 let, ne víc. Jak se vršila desetiletí, začala tato zvláštní okolnost budit všeobecnou pozornost. Curwen však vysvětloval tím, že pochází z drsných předků a vede způsob života bez velké námahy. Jak se tato prostota srovnávala s nevysvětlitelnými příchody a odchody tohoto tajnostkářského obchodníka a s jeho podivnými záblesky v oknech v nočních hodinkách, nebylo lidem moc jasné a hledali tedy pro jeho přetrvávající mladiství vzhled a dlouhověkost jiná vysvětlení. Převládalo přesvědčení, že s Curwenovým vzhledem má co činit neustálé míchání a vaření chemikálií, kterým se zabýval. Vznikaly chýry o prapodivných substancích, které si dával přivážet na svých lodích z Londýna a z Indie, či které nakupoval v Newportu, Bostonu a New Yorku. A když se starý doktor Jabez Bowen přistěhoval z Rehobotu a otevřel si za Velkým mostem u jednorožce a hmoždíře lékárnu, začaly řeči o drogách, kyselinách a kovech, které od něho ten zamlklý poustevník neustále kupoval nebo objednával. Mnozí trpící různými neduhy se na něho obraceli o pomoc, protože se domnívali, že Curwen má podivuhodné a tajemné lékařské vědomosti. I když přímo svým neosobním způsobem jejich víru nevyvracel a vždycky, když žádali o pomoc, jim dával podivně zbarvené lektvary, bylo vidět, že pokud léčili jiné, prospělo jim to jen málo kdy. Když nakonec od cizincova příchodu uplynulo přes 50 let, aniž to na jeho tváři zanechalo víc než pětiletou změnu, lidé si začali šeptat o temnějších záležitostech a nikterak nebránili jeho samotářským tužbám, jež dával vždy najevo. Soukromé dopisy a deníky z té doby rovněž odhalují mnoho různých důvodů, pro které byl Joseph Curwen obdivován a obáván a kvůli nímž se mu nakonec lidé vyhýbali jako morové nákaze. Jeho posedlost hřbitovi, kde byl vídán v každé době a za každého počasí, byla notoricky známa. Nikdo však nemohl dosvědčit, že by se kdy dopustil znesvěcování hrobů. Na Pautusex Road mu patřila farma, kde obvykle trávíval celé léto a kde ho občas vídali v různých hodinách denních i nočních. Jeho jedinými viditelnými služebníky byl zachmuřený pár naragaseckých indiánů. Nemluvný muž s tváří plnou podivných jizev a žena odpudivého vzhledu díky příměsi černošské krve. V přístavku domu byla umístěna laboratoř, kde se konala většina chemických pokusů. Zvědaví nosiči a kočí, kteří sem dodávali lahve, pytle nebo bedny k malým zadním vrátkům, by mohli vyprávět o lahvích, tyglích, retortách fantastických tvarů a opecích, které zahlédly v nízké místnosti plné polic. Potichu prorokovali, že nepotrvá dlouho, než ten málomluvný chemik, chtěli říci alchymista, nalezne kámen mudrců. Nejbližší sousední farmy, Fenerovi, kteří bydleli asi čtvrtmíle odtud, vypovídali podivné věci o jistých zvucích, které za nocí údajně vycházely z Curwenova domu. Tvrdili, že šlo o výkřiky a táhlé vytí.
Nezamlouval se jim také velký počet dobytka na pastvinách? Neboť takové množství masa, mléka a vlny bylo osamělému starci s nepatrným počtem sluhů stěží zapotřebí. Zdálo se, že dobytek se mění týden od týdne. Jak byla od kingstonských farmářů nakupována nová a nová stáda? Kromě toho budil velmi nepříjemný dojem velký přístavek s vysokými, úzkými štěrbinami namísto oken. Povaleči od velkého mostu toho hodně napovídali také o Curvnově vlastním domě v Olney Court. Nikoli o tom, který si dal postavit v roce 1761, když mu už muselo být nejméně 100 let, ale o původním, který měl mansardovou střechu a půdu bez oken a doškem kryté strany, jejichž dřevo dal při demolici důkladně spálit. Pravda, tady bylo méně záhad, avšak hodina, za níž bylo v domě pozorováno světlo, uzavřenost dvou tmavých cizinců, kteří tvořili jediné služebnictvo, nezřetelné a odpor vzbuzující mumlání neuvěřitelně staré francouzské hospodyně, veliké množství potravin, které mizely ve dveřích, za nimiž žili jen čtyři osoby, jakož i druh jistých hlasů, které bylo slyšet ve značně podivných dobách. To vše se spřádalo s tím, co bylo známé o pautusecké farmě a dalo domu špatné jméno. Také ve vybranějších kruzích nezůstal Curvnův dům nikterak nepovšimnut. Jak se nový přistěhovalec postupně zapojoval do církevního i obchodního života města, navazoval přirozeně známosti i s lepšími lidmi, jejichž společnost i hovory by zajisté dokázal ocenit. Bylo známo, že pocházel z velmi dobré rodiny, protože Curvny či Carvny ze Salemu nebylo v Nové Anglii třeba představovat. Ukázalo se, že Joseph Curvn v mladých letech hodně cestoval, žil jistou dobu v Anglii a podnikl nejméně dvě cesty do Orientu. Jeho mluva, když ji ráčil používat, byla mluvou učeného a vzdělaného Angličana. Ale Curvn z toho či onoho důvodu o společnost nestál. I když nikdy vysloveně návštěvníky neodrazoval, vždy okolo sebe dokázal vytvořit takovou hradbu rezervovanosti, že jen málo jedinců si na něho troufalo promluvit tak, aby to neznělo nejapně. Jeho chování jakoby skrývalo sardonickou aroganci, jako kdyby dospěl k bodu, kdy mu veškeré lidské bytosti připadají nudné, když se už kdysi pohyboval mezi výjimečnými a mocnějšími bytostmi. Když známý vtipálek, doktor Checkley, přišel v roce 1738 z Bostonu, aby se stal administrátorem královské církve, nedal si ujít příležitost k návštěvě člověka, o němž toho tolik slyšel. Po velmi krátké době však odešel, snad kvůli jakémusi příšernému podtónu, který prý odhalil při debatě se svým hostitelem. Charles Ward řekl svému otci, když spolu o Curvnovi jednoho zimního večera rozmlouvali, že by dal mnoho za to, kdyby se dozvěděl, co záhadný stařec veselému duchovnímu řekl, avšak, že všichni pisatelé deníků se shodují v názoru, že doktor Checkley k tomu nebyl ochoten cokoliv dodat. Dobrák Checkley prožil zřejmě ohavný šok a nikdy nedovedl vzpomenout Josepha Curvna, aniž přitom ztratil veškerou uhlazenost, kterou byl proslulý. Určitější však byl důvod, proč se nadutému poustevníkovi vyhýbal jiný muž vybraného vkusu a chování. Pan John Merritt, postarší anglický gentleman s literárními a vědeckými sklony, přibyl z Newportu do města, které Newport tak rychle významem předhánělo, v roce 1746 a vystavil si pěkné venkovské sídlo na Neku, v místě, které je nyní srdcem nejlepší čtvrti. Žil si tam pohodlně a ve velkém stylu, jako první ve městě si držel kočár s livrejovými sluhy a velice se pyšnil svým dalekohledem, mikroskopem a dobře vybavenou knihovnou anglických a latinských knih. Protože pan Merritt o Curvnovi slyšel, že má nejlepší knihovnu v Providence, brzy u něho vykonal návštěvu a byl přijat daleko srdečněji než většina návštěvníků domu před ním. Obdiv pro hostitelovi bohatě zásobené police, které obsahovaly kromě řeckých, latinských a anglických klasiků, též pozoruhodné baterie filozofických, matematických a vědeckých děl, včetně Paracelsa, Agricoli, Van Helmona, Sylvia, Glaubera, Boyla, Borhava, Bochera a Stála,
podnítil Kurvna k tomu, že ho přiměl k návštěvě svého domu a laboratoře na farmě, kam předtím nikoho nepozval, a oba tam okamžitě odjeli v kočáru pana Merita. Pan Merit vždy doznával, že na farmě vlastně nic hrozného neviděl, ale tvrdil, že tituly knih ve zvláštní knihovně taumaturgických, alchymistických a teologických děl, která Kurven uchovával v předním pokoji, postačily sami o sobě k tomu, aby v něm vzbudili trvalý odpor. Možná však, že k tomuto předsudku značně přispěl výraz jejich vlastníka, který mu je ukazoval. Bizarní sbírka zahrnovala kromě spousty standardních spisů, které by mu pan Merit, nebýt tak rozčílen, doopravdy záviděl, téměř všechny kabalisty, démonology a magiky známé lidstvu. Byla to skutečná pokladnice všeho pochybného v oblasti alchymie a astrologie. Hermes Trismegistus, Mesnardově vydání, Turba Philosopharum, Gerberův Liber Investigationis, Anteforův klíč k moudrosti, ti všichni tu byli. Hned za nimi se řadil kabalistický Zohar, souborné dílo Alberta Magna od Petra Jama, Ars Magna et Ultima od Raymonda Lullyho v Zetterově vydání, Thesaurus Chemicus, Fludův Clavis Alchymie, Tritémiovo de Lapide Philosophico. Bohatě byli zastoupeni středověcí Židé a Arabové a pan Merit celý pobledl, když vyjmul z knihovny krásný svazek s nápadným nápisem Kánone Islám a zhledal, že je to vlastně zakázaný nekronomikon šíleného Araba Abdula al-Hazreda, o kterém slyšel šeptat tak obludné věci před léty, když se na veřejnost provalily nepopsatelné orgie v podivné malé rybářské osadě Kingsportu v provincii Massachusetts Bay. Avšak, a to je dosti zvláštní, tento ctihodný gentleman se přiznal, že ho nepochopitelně znepokojil nepatrný detail. Na velkém mahagonovém stole tam prý ležel titulní stranou dolů silně opotřebovaný svazek Borela s mnoha záhadnými margináliemi a poznámkami mezi řádky v Kurvnově rukopisu. Kniha byla otevřená asi v polovině a v jednom odstavci byly řádky mystických písmen potrženy tak silnými a rozechvělými tahy péra, že návštěvník neodolal, aby si je nepřečetl. Zda to bylo obsahem potrženého odstavce, či hořečnou silou škrtů, které tvořily potržení, nedokázal říci. Avšak něco z této kombinace se ho nepříjemně a podivně dotklo. A utkvělo mu v mysli až do konce jeho dnů, protože si to po paměti zapsal do svého deníku a jednou ocitoval svému blízkému příteli, doktoru Čeklimu, než si povšiml, jak velice to uhlazeného administrátora rozrušilo. Text zněl takto. Pravé zvířecí soli možno připraviti a uchovati tak, že důvtipný muž takto celou archu Noémovu ve své vlastní studovně podržuje, krásnou podobu zvířete jakéhokoliv z popele jeho podle své libosti vyvolá a podobnou též metodou může vpravdě filozof z pravých solí lidského popele vyvolati podobu kteréhokoliv mrtvého předka z prachu, do něhož bylo spopelněno jeho tělo, aniž by se musel uchýlit k zločinné nekromanci. Nejhorší pověsti o Josefu Kurvnovi se však šeptali poblíž doků na jižní části Town Street. Námořníci jsou lid pověrčiví a zkušení plavci v posádkách nekonečně putujících šalup s rumem, otroky a melasou, u spustlých privatýrů a na velkých brigách Brownů, Crawfordů a Tligastů. Ti všichni pokradmu nad sebou dělali tajemná znamení, kdykoliv zahlédli štíhlou a lehce nahrbenou postavu klamně mladistvého vzhledu a se světlými vlasy, jak vchází do Kurvnova schladiště v Dublon Street a jak hovoří s kapitány a lodními zprostředkovateli na dlouhém nábřeží, kde se neklidně pohupovali Kurvnovi lodi. Vlastní Kurvnovi úředníci a kapitáni ho neměli rádi a báli se ho. A všechny jeho námořníky tvořila tedy mnohobarevná sebranka z Martiniku, svatého Eustasia, Havany nebo Port Royal. Však právě rychlost, s jakou byli tito námořníci střídáni, vytvářela z největší a nejhmatatelnější části podstatu strachu, který starý muž vzbuzoval. Posádku například pustili v době volna do města a některé členy pověřili tou či onou pochůzkou. Když se znovu sešli, bylo téměř jisté, že jeden nebo dva muži scházejí. Pověsti nezapomínali ani na to,
že mnohé takové pochůzky se týkaly farmy na Pautusex Road a že velice málo námořníků se odtamtud vracelo. A tak časem zápasil Curwen se značnými potížemi, aby si svou podivně smíchanou posádku udržel. Skoro pravidelně jich několik dezertovalo, jakmile se doslechli, co se na nábřeží v Providence povídá. A hledání náhrady za ně v západní Indii se pro obchodníka stávalo stále větším problémem. Kolem roku 1760 se Joseph Curwen stal prakticky vyvrhelem, kterého podezřívali z nejasných hrůzných činů a ze styku s démony, což vypadalo ještě hrozivěji, protože to bylo nepojmenovatelné, neuchopitelné a dokonce i neprokazatelné. Poslední kapkou byla snad aféra se zmizelými vojáky v roce 1758, neboť v březnu a dubnu toho roku byly v Providenci ubytováni cestou do Francie dva královské pluky a jejich počet se zmenšil tak nevysvětlitelně, že to daleko přesahovalo obvyklou míru dezercí. Pověsti se točily kolem častých případů, kdy byl Curwen viděn, jak hovoří s cizími rudokabátníky. Když jich pak několik bylo pohřešováno, lidem hned napadla podobnost s poměry mezi jeho námořníky. Těžko říci, co by se bylo stalo, kdyby pluky nebyly odvolány na další cestu. Světské obchodníkovy podniky mezi tím prosperovaly. Měl v městském obchodu prakticky monopol na sanitr, pepř a skořici a snadno předčil kterékoliv loďařství s výjimkou Brownova v dovozu mosazného zboží, indiga, bavlny, vlny, soli, lodního vybavení, železa, papíru a anglického zboží všeho druhu. Menší obchodníci jako James Green od Slona v Cheapside, Ruslovi od Zlatého orla za mostem, nebo Clark a Nightingale od Pánve a ryby blízko New Coffee House, na něm byli téměř zcela závislí a jeho smlouvy s místními lihovarníky, mlékaři z Narragansettu, chovateli koní a newportskými svíčkaři z něho učinili jednoho z největších vývozců v kolonii. I když se mu lidé vyhýbali, nepostrádal však docela smysl pro občanskou povinnost. Když vyhořel koloniální úřad, upsal pěknou částku do loterií, z jejíž výtěžku byl v roce 1761 postaven jiný, cihlový, který ještě stojí na konci promenády na staré hlavní třídě. V témže roku také vypomohl při přestavbě velkého mostu po Říjnové vichřici. Nahradil mnoho knih z veřejné knihovny, která vyhořela při požáru koloniálního úřadu a značně přispěl do loterie, jejíž výtěžek poskytl blátivé promenádě u tržnice na hluboce rozježděné Town Street, dláždění z velkých zaoblených kamenů s vyvýšeným chodníkem uprostřed. Asi v té době si postavil prostý, ale luxusní nový dům, jehož dveře představovaly řezbářský div. Když se Whitefieldovi přívrženci v roce 1743 odtrhli od kostela doktora Kotna na kopci a založili za mostem kostel děkana Snowa, Curwen se k ním přidal, jeho podpora a nadšení však brzy povadly. Nyní však začal opět pěstovat zbožnost, jako kdyby chtěl rozptýlit stín, který ho odsunul do izolace a který by brzy bez raného zásahu mohl ohrozit jeho podnikání. Dojem z tohoto divného bledého muže, podle vzhledu sotva středního věku, leč zajisté nejméně stoletého, který se konečně snažil vynořit z oparu hrůzy a odporu příliš neurčitého, než aby se dal uchopit či analyzovat, byl současně patetický, dramatický a plný opovržení. Tak velká je však moc bohatství a povrchních gest, že zjevný odpor, kterým byl obklopen, se poněkud zmírnil, zejména když náhle přestali mizet jeho námořníci. Rovněž při svých výpravách na hřbitově začal být velice opatrný, protože ho už nikdy při takových toulkách nepřistihli. Zároveň ubylo pověstí o příšerných zvucích a provozu na jeho farmě v Pautusetu. Tempo, s jakým konzumoval potravu a nahrazoval dobytek, zůstávalo na abnormální výši. Avšak až do moderní doby, kdy Charles Ward zkoumal jeho účty a faktury v Shepleyově knihovně, nikoho, kromě snad jednoho rozhořčeného mladého muže, nenapadlo porovnat velký počet guinejských černochů, které přivezl do roku 1766, se znepokojivě malým počtem, za který mohl vykázat důvěryhodné účty o prodeji, podle kterých je buď dodal obchodníkům z otroky u Velkého mostu nebo plantážníkům v Narragansettu. Lstivost a vynalézavost toho obávaného individua byly nepochybně příšerné,
jakmile jich jednou byl nucen použít. Efekt těchto opožděných snah byl ovšem notně nevalný. I nadále byl Kurven opomíjen a nedůvěra k němu vzrůstala, což bylo pochopitelné už jen z toho důvodu, že i v tak vysokém věku vypadal nadále velice mladě. A i on musel nahlédnout, že tím konec konců trpí i jeho majetek. Jeho pečlivá studia a experimenty, ať už jakékoliv, zřejmě pohlcovaly značné částky, když v nich zamýšlel pokračovat. A protože změna prostředí by ho připravila o získané obchodní výhody, nepomohlo by mu, kdyby měl začínat někde jinde. Zdravý rozum vyžadoval, aby upravil svůj vztah k měšťanům v Providenci tak, aby jeho přítomnost už nebyla signálem ke změně rozhovoru šepot, k průhledným výmluvám o jiných zástojích a ke vzniku všeobecné atmosféry zábran a tísně. Jeho zaměstnanci, jejichž počet byl nyní zredukován na bezmocný a schudlý hlouček těch, které nechtěl nikdo jiný zaměstnat, mu dělali hodně starostí. A své lodní kapitány a důstojníky si udržoval jen chytrými tahy, jimiž je ovlivňoval. Pomocí hypoték, dlužních úpisů či informací, které měly velký význam pro jejich živobytí. V mnoha případech, jak písaři deníků uvádějí s nádechem posvátné bázně, projevil Kurven přímo čarodějnou schopnost pronikat k rodinným tajemstvím za pochybnými účely. Během posledních 5 let jeho života to málem dělalo dojem, že údaje, kterých tak podivuhodně nabyl, mu poskytly rozmluvy s dávno zesnulými neboštíky. Asi v té době přišel prohnaný učenec na poslední zoufalý nápad, jak si znovu získat postavení ve společnosti. Až dosud přísný poustevník se nyní rozhodl, že se výhodně ožení, přičemž si za ženu vybere dámu, jejíž původ znemožní jakoukoliv ostrakizaci jeho domu. Možná, že měl pro své přání oženit se také hlubší důvody. Důvody tak vzdálené naší známé kosmické sféře, že pouze listiny nalezené 2. století po jeho smrti mohly vyvolat jakési podezření. Avšak o tom se už nic jiného nedozvíme. Přirozeně, že si uvědomoval, s jakým strachem a odporem by se setkaly jakékoliv normální námluvy. A tak se ohlížel po vhodné kandidátce, na jejíž rodiče by mohl vykonávat vhodný tlak. Jak zhledal, objevit takovou kandidátku nebylo tak snadné, jelikož měl velmi vyhraněnou představu o její kráse, společenské obratnosti i finančním zajištění. Nakonec se jeho hledání zúžilo na domácnost jednoho z těch nejlepších a nejstarších námořních kapitánů. Vdovce vznešeného původu a neposkvrněné pověsti jménem Duty Tillinghast. Jehož jediná dcera Eliza byla obdařena veškerými myslitelnými cnostmi, kromě vyhlídek na dědictví. Kapitán Tillinghast byl zcela pod Kurvnovým vlivem a nakonec, po strašné hádce v jeho domě na Poros Lane, dal k bezbožnému svazku své svolení. Eliza Tillinghastová byla v té době 18letá a vychovávána tak urozeně, jak to omezené prostředky jejího otce dovolovaly. Navštěvovala školu Stevena Jacksona naproti promenádě u soudního dvora a byla svou matkou, než ta v roce 1757 zemřela na neštovice, pečlivě zasvěcována do všech dovedností a umění vedení domácnosti. Její výšivky, na kterých pracovala jako 9letá v roce 1753, lze ještě zhlédnout v místnostech Rhode Islandské historické společnosti. Po matčině smrti vedla sama dům za pomoci jedné staré černošky. Její střety s otcem kvůli proponovanému sňatku s Kurvenem byly nepochybně bolestné, o nich však nejsou záznamy. Jisté je, že její zasnoubení s Ezrou Vídnem, druhým důstojníkem na Crawfordově osobní lodi Enterprise, bylo legálně zrušeno a její sňatek s Josephem Kurvenem se konal 17. března 1763 v baptistickém kostele za přítomnosti nejvybranějších občanů, jimiž se město mohlo pyšnit. Ceremonii vykonal mladší Samuel Vinson. Gazet se o události zmínila jen letmo a zdá se, že ve většině zachovaných výtisků byla zmínka o svatbě vystřižena nebo vytržena. Ward našel po velkém pátrání v archívech jednoho soukromého sběratele jen jediný nedotčený výtisk, který pobaveně dodržoval bezvýznamnou jazykovou uhlazenost. Na večer minulého pondělí vešel pan Joseph Kurven, obchodník z tohoto města, do stavu manželského se slečnou Elizou Tillinghastovou,
dcerou kapitána Duty Tillinghasta, kterážto mladá dáma se tak stala další ozdobou manželského stavu a jeho trvalého štěstí, oplývajíc vynikajícími přednostmi i neobyčejnou krásou. Soubor Durfího a Arnoldových dopisů, který Charles Ward objel krátce před prvním záchvatem své duševní choroby v soukromé sbírce Melvilla F. Petersa z George Street a který pojednává o tomto poněkud dřívějším období, vrhá ostré světlo na pobouření, jaké ve veřejném mínění vyvolal tento neblahý sňatek. Společenský význam Tillinghastových se však nedal popřít. A tak Joseph Curwen opět shledal, že jeho dům navštěvují lidé, kteří by se jinak zajisté nikdy nedali přinutit k tomu, aby překročili jeho práh. Jeho opětné přijetí do společnosti nebylo ovšem nikterak dokonalé a nevěsta tímto vynuceným dobrodružstvím společensky utrpěla. V každém případě se však poněkud zmírnila síla naprostého ostrakismu. Při jednání s manželkou podivný ženich udivil ji i celou obec tím, že projevil nejvyšší ohleduplnost a takt. Nový dům v Olney Court byl nyní zcela prost rušivých projevů a ačkoliv Curwen byl často nepřítomen a pobýval na farmě v Portuzetu, choval se více než kdy jindy během dlouhých let svého pobytu ve městě jako normální občan. Jen jediná osoba zůstávala vůči němu zaujatá, totiž právě onen mladý námořní důstojník, jehož zasnoubení s Elizou Tillinghastovou bylo tak náhle zrušeno. Ezra Víden otevřeně přísahal pomstu. A třeba, že měl jinak klidnou a obvykle mírnou povahu, ovládla ho nyní nenávist a cílevědomost, která pro uzurpátorského manžela nevěstila nic dobrého. 7. května roku 1765 se narodilo jediné Curwenovo dítě, Anne. Byla pokřtěna ctihodným Johnem Gravesem z Královské církve, do níž oba, manžel i manželka, vstoupili krátce po svatbě na znamení kompromisu mezi jejich dosavadní příslušností k jejich kongregacionalistické a baptistické církvi. Záznam o narození stejně jako o sňatku 2 roky předtím byl vyškrtnut z většiny výtisků církevních i městských letopisů, kde by se byl měl objevit. Charles ji nalezl jen s největšími obtížemi poté, co objevil změnu vdovina jména, která ho spravila o jeho vlastním příbuzenství a dala vznik hořečnému zájmu, který vyvrcholil jeho duševní chorobou. Záznam o narození byl vlastně nalezen za velmi podivných okolností v korespondenci s dědici loyalisty doktora Gravese, který sebou vzal duplikát záznamů, když své místo pastora na začátku revoluce opustil. Ward se pokusil využít tohoto pramene, protože věděl, že jeho prababička Anne Tillinghastová Potrová bývala episkopalistkou. Krátce po narození dcery, což byla událost, kterou očividně uvítal zřelostí zcela nepřiměřenou jeho obvyklému chladu, se Curwen rozhodl, že se dá portrétovat. Portrét namaloval velmi nadaný Scott jménem Cosmo Alexander, žijící tehdy v Newportu a později známý jako raný učitel Gilberta Stuarta. Podobizna prý byla vyvedena na obkladovém taftování knihovny v domě na Olney Court, ale žádný ze dvou starých deníků, které se o tom zmiňovaly, nenaznačuje, co se s ní nakonec stalo. V této době projevoval nevypočitatelný učenec známky neobvyklé roztržitosti a trávil veškerý možný volný čas na farmě v Portuzetu. Nacházel se, jak se zdálo, ve stavu potlačovaného vzrušení či napětí, jako by čekal na něco fenomenálního nebo stál na prahu nějakého podivuhodného objevu. Chemie nebo alchymie přitom zřejmě hrála značnou roli, protože ze svého domu přenesl na farmu větší počet knih na toto téma. Jeho předstíraný zájem o občanské záležitosti se neumenšoval. Nevynechal žádnou příležitost k tomu, aby pomohl vůdcům, jako byli Stephen Hopkins, Joseph Brown a Benjamin West, v jejich usilování o pozdvižení kulturní úrovně města, která tehdy byla, pokud jde o humanitní vědy, značně pod úrovní Newportu. Pomohl Danielu Jenkesovi najít místo pro knihkupectví a byl pak i jeho nejlepším zákazníkem. Podobně podporoval i zápasící gazet, která vycházela každou středu u Shakespeareovy hlavy. V politice horlivě podporoval guvernéra Hopkinse proti Wardově skupině, jejíž hlavní síla byla v Newportu, a jeho opravdu výmluvný projev v roce 1765 v Hatcher Hall
kde se postavil proti oddělení Severní Providence jako zvláštního města s přesvědčeneckým hlasovacím právem v Národním shromáždění, přispěl víc než co jiného, aby byl předsudek proti němu zlomen. Avšak Ezra Wieden, který ho pečlivě sledoval, se veškeré této jeho povrchní aktivitě cynicky vysmíval. Otevřeně prohlašoval, že to není nic jiného než maska pro jakýsi nepopsatelný styk s nejtemnějšími propastmi Tartaru. Pomstychtivý mládenec začal systematicky studovat tohoto muže a veškeré jeho konání, kdykoliv byl v přístavu. Celé noční hodiny trávil u mola s připraveným člunem, kdykoliv zahlédl světla v Kurvenově skladišti, a sledoval pozorně malý člun, který se občas tiše kradl přes zátoku a zpět. Také pótuzeckou farmu hlídal co nejbedlivěji a jednou ho vážně pokousali psy, které na něho vypustil párek starých indiánů. Na podzim roku 1770 se Wieden rozhodl, že nastal jeho čas a získal značnou podporu mezi zvědavými měšťany, neboť ovzduší napjatého očekávání se rozpadlo jako starý plášť a uvolnilo místo zle skrývanému vytržení nad dokonalým triumfem. Zdálo se, že Kurven se jen s velkým úsilím zdržuje veřejného chvalospěvu nad tím, co odhalil či poznal, či dosáhl. Zjevně však převládla potřeba utajení nad touhou sdílet svou radost s jinými, protože nikdy nic nevysvětlil. Právě po tomto přechodném období, které, jak se zdá, nastalo někdy počátkem července, začal pochmurný učenec lidi překvapovat informacemi, o kterých mu mohli očividně povědět jen jejich dávno zemřelí předkové. Avšak Kurvnova tajuplná činnost touto proměnou nijak neustala. Naopak, zdálo se, že vzrůstá, a tak stále větší a větší část jeho obchodů za něho sjednávali kapitáni, které k sobě nyní připoutal pouty strachu, již byla stejně mocná jako kdysi pouta korupce. Zcela zanechal obchodu s otroky pod záminkou, že zisk z ní klesá. Každou možnou chvilku trávil na farmě v Pótuzetu. Je ovšem pravda, že se tu a tam opět začalo povídat o jeho přítomnosti v místech, která, třeba ne výslovně v blízkosti hřbitovů, přeci jen s nimi byla v určitém vztahu. Takže si přemýšliví lidé v duchu kladli otázku, do jaké míry se vlastně starý obchodník doopravdy změnil. Ezra Wieden, a čeho špehování bývalo vzhledem k jeho zámořským cestám nutně krátkodobé a přerušované, se vyznačoval pomstychtivou vytrvalostí, kterou praktiční měšťané a farmáři postrádali. Proto podroboval Kurvnovi záležitosti tak důkladnému zkoumání, jakého se jim nikdy předtím nedostalo. Mnohé ze zvláštních manévrů lodí podivného obchodníka brali lidé jako samozřejmost vzhledem k neklidným časům, kdy každý kolonista byl rozhodnut odporovat ustanovení zákona o cukru, který jim kazil vynikající obchod. Pašování a uhybné manévry byly v Narragansettské zátoce pravidlem a noční přistávání a vykládání podlouhlých nákladů něčím zcela obvyklým. Avšak Wieden, který noc co noc sledoval nákladní čluny a malé šalupy, které se tajně odkrádaly z kurvnových skladiš u doku v Town Street, nabyl brzy přesvědčení, že to nejsou jen ozbrojené lodi jeho veličenstva, čemu se ten podezřelý plížil tak úzkostně vyhýbá. Před jeho proměnou v roce 1766 obsahovaly tyto čluny z největší části spoutané černochy, které odvážely přes zátoku a vyloďovaly na skrytém místě na břehu severně od Pautuzetu. Dále pak byly hnáni do příkrého kopce a otevřenou krajinou na Kurvnovu farmu, kde byly zamykáni v oné velké budově s vysoko umístěnými štěrbinovými okny či průzory. Po proměně se však celá rutina proměnila. Dovoz otroků náhle ustal a po nějakou dobu zanechal Kurven svých nočních plaveb. Potom, někdy na jaře roku 1767, přišla nová taktika. Opětně si nákladní čluny navykly odrážet od temných tichých doků, ale tentokrát zajížděly daleko do zátoky, snad až na Nanquit Point, kde se patrně potkávali s cizími koráby značné velikosti a rozličného vzhledu, aby od nich převzali náklad. Kurvnovi námořníci pak náklad vyložili na obvyklém místě na břeh a po zemi dopravili na farmu. Tam jej uzamkli v téže záhadné kamenné budově, která dřív přechovávala černochy. Náklad téměř výhradně pozůstával z beden a krabic, z nichž většina byla podlouhlá a těžká a znepokojivě připomínala rakve.
Víden stále a s nepolevující vytrvalostí hlídal farmu, každého večera ji na dlouhou dobu navštěvoval a zřídka kdy minul týden, aby se na ní nepodíval, výjima doby, kdy byla zem pokrytá zrádným sněhem, který by mohl vyzradit jeho otisky. Ale i tehdy se často přikrádal co nejblíže po vyšlapané cestě nebo po ledě na blízké řece, aby se přesvědčil, jaké stopy tu zanechali jiní. Protože si uvědomoval, že námořnické povinnosti jeho vigilie narušují, najal si svého hospodského kamaráda jménem Eleazar Smith k tomu, aby v jeho nepřítomnosti v pátraní pokračoval. A tihle dva muži by v skutku bývali mohli spustit do oběhu hodně mimořádných chýr. Neučinili tak pouze proto, že si uvědomovali, jak by taková publicita mohla jejich kořist vyplašit a zabránit jakémukoli dalšímu pokroku v pátrání. Před jakoukoliv akcí chtěli mít v ruce něco podstatného. Co se doopravdy dozvěděli, bylo překvapující a Charles Ward dal častokrát před rodiči na jeho politování nad tím, že Víden později své zápisky spálil. O tom, co objevili, lze říct jen to, co Eleazar Smith stručně zaznamenal do nepříliš souvislého deníku a co jiní pisatelé deníků a dopisů bázlivě opakovali podle jejich konečného prohlášení. Z něho vyplývalo, že farma samotná je pouhou zevní slupkou jakési obrovské a odporné hrozby takových rozměrů a dosahu, že jsou přístupny jen mlhavému pochopení. Má se za to, že Víden se Smithem záhy dospěli k přesvědčení, že pod farmou se rozkládá velká soustava tunelů a katakomb, kde kromě starého Indiána a jeho ženy žije početné lidské osazenstvo. Dům sám se svým špičatým štítem byl starou památkou z poloviny 17. století. Měl obrovský vysoký komín a mřížovaná okna s kosočtvercovými tabulkami. Laboratoř byla umístěna v přístavku na severní straně, kde se střecha svažovala téměř k zemi. Tato budova stála osamoceně od jiných, avšak soudě podle různých hlasů, které bylo v určitou dobu zevnitř slyšet, musela být postupná tajnými podzemními chodbami. Tyto hlasy byly před rokem 1766 pouhým mumláním a šepotem černochů, či šílenými výkřiky doprovázenými podivnými zpěvy či zaříkáním. Po této době však nabyly velmi zvláštního a děsivého odstínu, probíhající celou škálou tónů. Mezi monotónním brumláním otupilého souhlasu a výbuchy divoké zběsilosti, bručivými rozhovory a kňouravými prosbami, dychtivým supěním a odmítavým řevem. Zdálo se, že hovoří různými jazyky známými Kurvnovi, jehož chraplavý hlas se dal často odlišit od odpovědí, výčitek či naléhání. Občas se zdálo, že v domě je více osob. Kurvn, několik zajatců a strážci těchto zajatců. Bylo slyšet hlasy takového druhu, že je nikdy předtím neslyšel ani Víden, ani Smith. Přestože měli bohaté zkušenosti z cizích přístavů, i mnohé jiné, jejichž národnost určit dovedli. Rozhovory připomínaly vždy jakýsi katechismus či zpověď, jako by se Kurven snažil od poděšených nebo vzpůrných zajatců násilím získat nějakou informaci. Víden měl ve svém zápisníku mnoho doslovných zpráv o zaslechnutých rozhovorech, protože byly začasté vedeny v angličtině, francouzštině a španělštině, které znal. Z těch se však nedochovalo nic. Tvrdil však, že kromě některých ďábelských dialogů, jež se týkaly dávných záležitostí rodin z Providence, byla většina otázek a odpovědí, kterým rozuměl, povahy vědecké nebo historické. Jednou například byla francouzsky vyslýchána střídavě běsnící a zatrpklá bytost na masakr Černého prince v Limoges roku 1370. Jako kdyby existoval jakýsi skrytý důvod, pro který by měla znát odpověď. Kurven se zajatce, byl-li to zajatec, ptal, zdali byl dán rozkaz k vraždění proto, že na oltáři starodávné románské krypty pod katedrálou bylo nalezeno znamení kozla, nebo zda temný muž ze sabatu v Haute Vienne pronesl tři slova. Když nedostal odpověď, uchýlil se tazatel ke krajním prostředkům. Ozval se strašlivý výkřik a po něm ticho, následované mumláním a zvukem pádu. Žádný z rozhovorů nebyl nikdy sledován očitými svědky, protože okna byla vždy zatažena těžkými záclonami. Jednou však během rozhovoru v neznámé řeči zahlédli na záclonně stín,
který Vídena nadmíru vyděsil. Připomněl mu totiž jednu z loutek, které viděl na podzim roku 1764 v Hatcher Hall, kde nějaký muž z Germantownu v Pensylvánii provozoval důmyslné mechanické divadlo pod názvem Pohled na znamenité město Jeruzalémské, na kterémž spodobněn jest Jeruzalém, chrám Šalamounův, jeho královský trůn, znamenité věže a hory, jakož i utrpení našeho spasitele od zahrady Getsemánské až po kříž nahoře Golgotské, u mě vyvedené sochy, kteréž stojí za pohled zvědavého. Při této příležitosti sebou posluchač, který se přiblížil těsně k oknu předního pokoje, odkud zvuky vycházely, náhle škubl, což probudilo starý indiánský pár, takže na něho pustili psy. Poté už nikdy žádné hovory v domě slyšet nebylo a Víden a Smith dospěli k závěru, že Curwen svou činnost přenesl do podzemních oblastí. Že takové oblasti vpravdě existují, vyplývalo dostatečně jasně z mnoha věcí. Slabé výkřiky a steny neklamně vycházely tu a tam ze zdánlivě neporušené země v místech vzdálených od jakéhokoliv stavení. V křovinách u břehu řeky, kde stráň příkře spadá do Poltuzeckého údolí, byly zároveň objeveny klenuté dubové dveře v rámu masivního zdiva, které mohly být docela dobře vchodem do jeskyně pod kopcem. Kdy a jak byly tyto katakomby vybudovány, nedovedl Víden vysvětlit. Často ale naznačoval, jak snadno by bylo takové místo dosažitelné pro skupinu neviditelných dělníků od řeky. Joseph Curwen používal své míšenecké námořníky v skutku mnohostranně. Za velkých jarních dešťů v roce 1769 měli oba pozorovatelé příkrý břeh pod ostrým dohledem pro případ, že by déšť vynesl na světlo nějaká tajemství z podzemí, a byli odměněni pohledem na velké množství lidských i zvířecích kostí v místech, kde voda vyryla v březích hluboké strouhy. Přirozeně, že takové věci se daly snadno vysvětlit blízkostí dobytčí farmy a existencí starých indiánských pohřebišť. Avšak Víden a Smith si o tom mysleli své. V lednu roku 1770, když Víden a Smith marně přemítali, co si o celé té bláznivé záležitosti myslet a co si s ní počít, došlo k příhodě s fortalezou. Celní flotila pod velením kapitála Wallise, rozhořčená spálením celního člunu Liberty v Newportu minulého léta, začala zvýšenou měrou sledovat cizí koráby. Při této příležitosti zajel cynět, ozbrojený škuner jeho veličenstva pod kapitánem Harry Lešem, jednoho časného rána po krátkém pronásledování koráb Fortalezu, kapitána Manuela Arudy z Barcelony, podle lodních záznamů na cestě do Providence. Když loď prohledávali kvůli kontrabandu, ukázalo se, že náklad pozůstává výhradně z egyptských mumií, určených pro námořníka ABC, který si pro své zboží měl přijet nákladním člunem hned u Nanquit Pointu a jehož totožnost kapitán Aruda z důvodu cti odmítl prozradit. Místní úřad viceadmirality v Newportu nevěděl, co si počít vzhledem k tomu, že na jedné straně nešlo o kontraband, avšak na straně druhé šlo o nezákonné utajované zboží, zvolil na radu výběrčího Robinsona kompromis a loď propustil. Zakázal jí však kotvit v Rhode Islandských vodách. Později se vyprávělo, že byla spatřena v bostonském přístavu, ačkoliv v něm nikdy oficiálně nezakotvila. Tato mimořádná událost nemohla nevzbudit v Providence velkou pozornost a jen málo kteří pochybovali o tom, že mezi nákladem mumií a příšerným Josephem Curwenem existuje jakási spojitost. Jeho exotická studia a dovoz podivných chemikálí byly všeobecně známé a jeho záliba ve hřbitovech byla všem podezřelá. Nebylo tedy zapotřebí velké představivosti k tomu, aby ho uváděli v souvislost s tímto výstředním dovozním artiklem, který dost dobře nemohl být určen pro nikoho jiného ve městě. Jakoby si uvědomoval toto všeobecné přesvědčení, dal si Curwen záležet na tom, aby se příležitostně letmo zmiňoval o chemické hodnotě mumifikačních balzámů. Patrně se domníval, že tak celou záležitost uvede na pravou míru, aniž by přiznal svou přímou účast. Víden a Smith samozřejmě neměli nejmenší pochyby, co celá věc znamená, a popustili uzdu nejdivočejším teoriím ohledně Curwena a jeho obludné činnosti. Následující jaro, stejně jako minulé, oplývalo hojnými dešti
a pozorovatelé pečlivě hlídali břeh řeky za Kurvnovou farmou. Velkou část břehu voda odplavila a odhalila též jisté množství kostí. Pohled na jakékoliv podzemní prostory či brlohy se však nenaskytl. Co si se šuškalo ve vesnici Poltuzetu, ležící asi míli po proudu, kde řeka teče přes slapy v kamenné terase, aby vplula do poklidného zákoutí zátoky. Tam, kde bizarní starodávné chaloupky šplhaly od venkovského můstku do stráně a rybářské plachetnice kotvily v ospalých přístavištích, obcházely neurčité zvěsti o věcech, které plynou dolů po řece a na chvíli se objevují ve světle, než sklouznou dolů přes vodopád. Poltuzet je přirozeně dlouhá řeka, která se vine mnoha osídlenými kraji s hojnými hřbitovy a jarní deště byly pochopitelně vydatné. Avšak rybářům u mostu se nezamlouval zdivočelý pohled jedné z těch věcí, když se řítila dolů do klidných vod, ani způsob, jakým jiná z nich křičela, i když její stav byl dalek toho, kdy je cokoliv normálně schopno křičet. Zvěsti přiměly Smithe, Víden byl tou dobou právě na moři, aby rychle odchvátil ke břehu za farmou, kde zajisté zůstalo dost důkazů po rozsáhlém propadu půdy. Nenašlo se však ani stopy po žádné chodbě do příkrého břehu, neboť miniaturní lavina po sobě zůstavila pevnou hradbu zeminy s křovinami, které se zřítily ze zhora. Smith se dal do práce a začal zkusmo kopat, ale odradil ho neúspěch a možná i strach z úspěchu. Zajímavým tématem spekulace by byla otázka, co by asi učinil vytrvalý a pomstychtivý Víden, kdyby byl býval v té době na břehu. Na podzim roku 1770 Víden usoudil, že čas dozral k tomu, aby pověděl o svém odhalení ostatním. Měl totiž pohromadě velký počet faktů, které na sebe navzájem navazovaly, a svědectví další osoby, aby mohl odmítnout možné nařčení, že jeho představivost se dala unést žárlivostí a pomstychtivostí. Za prvního důvěrníka si vybral kapitána Jamesa Matthewsona z Enterprise, který ho jednak dostatečně znal, aby nepochyboval o jeho pravdomluvnosti, a jednak měl ve městě dostatečně velký vliv, aby byl vyslechnut s veškerou vážností. Rozhovor probíhal v horním pokoji Sabinovy krčmy poblíž doků a byl přítomen i Smith, aby mohl potvrdit prakticky každé tvrzení. Bylo zřejmé, že jeho výpověď učinila na kapitána Matthewsona otřesný dojem. Jako téměř každý ve městě, také on choval vůči Josefu Kurvnovi temné podezření. Takže stačilo, aby bylo potvrzeno a rozšířeno o údaje, které ho dokonale přesvědčili. Ke konci porady byl velmi vážný a oběma mladším mužům nakázal přísné mlčení. Řekl, že co se dozvěděl, postupně sdělí zhruba 10 nejvzdělanějším prominentům z Providence, zjistí jejich názor a bude dbát každé rady, kterou mu poskytnou. V každém případě bylo v dané chvíli nejdůležitější utajení, neboť nešlo o záležitost, kterou by mohli vyřešit městští konstáblové nebo milice. A především popudlivý dav bylo třeba udržet v nevědomosti, aby v těchto už tak trudných časech opět nedošlo k panice, jež vypukla před necelým stoletím v Salemu a byla příčinou příchodu Josefa Kurvna. Podle kapitánova názoru patřili k osobám, na níž bylo záhodno se obrátit doktor Benjamin West. Jehož článek o posledním tranzitu Venuše dokazoval, že je učeným a bystrým myslitelem. Dále ctihodný James Manning, představený koleje, která se právě přestěhovala z Warrenu a byla dočasně umístěna v budově nové školy na King Street, než bude dokončena její stavba na kopci nad Presbyterian Lane. Bývalý guvernér Stephen Hopkins, někdejší člen filozofické společnosti v Newportu a muž velmi širokého rozhledu. John Carter, vydavatel Gazet. Všichni čtyři bratři Brownovi, Joseph, John, Nicholas a Moses, kteří tvořili uznávanou místní elitu a z nichž Joseph byl kromě toho velmi učený laik. Starý doktor Jabez Bowen, velmi vzdělaný pán a člověk se značnou znalostí Kurvnových nákupů pochybného charakteru. A konečně kapitán Abraham Whipple, fenomenálně odvážný a energický privatýr, na něhož se dalo spolehnout, že se postaví do čela jakéhokoliv nutného zákroku. Tito muži, pokud budou souhlasit, se nakonec měli sejít ke společnému rozhodování a na nich by pak bylo, aby se rozhodli, zda informovat či neinformovat guvernéra kolonie
Josefa Wontona z Newportu, než se rozhodnou pro akci. Poslání kapitána Matthewsona uspělo nad všechno očekávání. Neboť i když u jednoho či dvou vybraných důvěrníků narazil na určitou skepsi, pokud šlo o duchařskou část Vídenovy zprávy, nebyl mezi nimi nikdo, kdo by nepovažoval za nutné přistoupit k tajné a organizované akci. Bylo zjevné, že Curwen představuje pro dobro města i kolonie jisté potenciální nebezpečí a musí být eliminován za každou cenu. Koncem prosince roku 1770 se v domě Stephena Hopkinse sešla skupina prominentních občanů a projednala tam eventuální opatření. Vídnovy poznámky, které předtím svěřil kapitánu Matthewsonovi, byly pečlivě prostudovány a on i Smith byli předvoláni, aby svým svědectvím stvrdili dotyčné podrobnosti. Ještě před koncem schůzky se celého shromáždění zmocnilo cosi podobného strachu, ačkoliv tento strach byl protknut zarputilou rozhodností, vyjadřenou nejlépe drsnými a hlučnými kletbami kapitána Whipla. Rozhodli se, že ovšem uvědomí guvernéra, protože bylo patrné, že budou muset použít něčeho více než zákonných prostředků. Vzhledem k tomu, že zřejmě vládl skrytými silami neznámého potenciálu, nebyl Curwen člověkem, kterého by stačilo bezpečně varovat, aby opustil město. Mohlo by dojít k nepopsatelným odvetným opatřením, a i kdyby si ten příšerný tvor dal říci, znamenal by jeho odchod jen přesun bezbožného břemene na jiné místo. Byly to nezákonné časy a muži, kteří po celá léta vzdorovali moci královských výběrčí, necouvali ani před tvrdšími prostředky, když povinnost zavolala. Curwena bylo nutné překvapit na jeho poutuzecké farmě velkým přepadovým oddílem zkušených privatýrů a bylo třeba poskytnout mu poslední příležitost, aby vše vysvětlil. Jestliže by se ukázalo, že je šílencem, který se baví pokřikem a fantastickými mnohojazyčnými hovory, byl by řádně izolován. Pokud by však vyšlo najevo něco závažnějšího a ukázalo se, že hrůzyplné historky o podzemních chodbách jsou pravdivé, pak by bylo třeba, aby on i všichni jeho společníci zemřeli. Dalo se to vyřídit v klidu a ani jeho vdova a její otec by se nemuseli dozvědět, co se ve skutečnosti stalo. Zatímco se jednalo o těchto závažných krocích, došlo ve městě k tak děsivé a nevysvětlitelné události, že se po nějaký čas nemluvilo na míle daleko o ničem jiném. Uprostřed jedné měsíčné lednové noci plné sněhu se vzduch nad řekou a okolními pahorky rozezvučel otřesnou řadou výkřiků, které přitáhly ospalé hlavy do všech oken. Lidé v blízkosti Weibosset Pointu zahlédli cosi velkého a bílého, kterak se zběsile řítí po neuklizeném prostoru před krčmou u Turkovy hlavy. Skupina mužů s lucernami a mušketami vyrazili do ulic, aby se přesvědčili, co se děje, ale jejich pátrání nebylo odměněno zdarem. Příštího jitra však bylo na ledovém zátarasu u jižních pilířů Velkého mostu, kde se vedle Abbotova lihovaru rozkládal dlouhý dok, nalezeno úplně nahé, obrovské svalnaté tělo. Jeho totožnost se stala předmětem nekonečných spekulací, a to zejména starých pamětníků, v níž vyvolala ona stuhlá tvář s očima vytřeštěnýma hrůzou jakousi vzpomínku. Se zachvěním si mezi sebou vyměňovali kradmé šeptavé věty plné úžasu a obav, neboť v těch ohavných stuhlých rysech se ukrývala podoba, tak překvapivá, že téměř hraničila s totožností muže, který zemřel před celými 50 lety. Ezra Víden u nálezu byl, a protože si vzpomněl na štěkot psů z minulé noci, vyrazil po Weibosset Street a přes most u blátivého doku, odkud zvuk vycházel. Mladý muž byl plný podivného očekávání a nepřekvapilo ho, když dospěl na okraj obydlené oblasti, kde ulice přecházela v cestu do Poutuzetu, narazil tam na velmi zvláštní stopy ve sněhu. Nahý obr byl pronásledován psy a mnoha muži, přičem stopy potom, jak se psy a muži vraceli, byly velmi dobře znatelné. Zřejmě se pro následování vzdali, když se ocitli příliš blízko města. Víden se neradostně ušklíbl a vysledoval stopy k jejich počátku jako čistě formální detail. Šlo o poutuzeckou farmu Josefa Curwena, zcela podle jeho očekávání. A byl by dal mnohé za to, kdyby její dvorek byl býval méně pošlapán. Za daných okolností se neodvažoval projevit v plném denním světle ani náznak nějakého zájmu.
Doktor Bowen, za kterým Víden se svou zprávou ihned zašel, provedl pitvu oné podivné mrtvoly a objevil některé zvláštnosti, které ho zcela zarazily. Zdálo se, že mužův zažívací trakt nikdy nepracoval, zatímco veškerá kůže byla hrubé a vláčné konzistence, která se nedala nikterak vysvětlit. Šeptané pověsti starců o tom, jak je mrtvola podobná dávno zesnulému kováři Danielu Greenovi, jehož pravnuk Aaron Hopkins byl lodním komisionářem a kurvnovým zaměstnancem, učinili na Vídena jistý dojem a tak se začal poptávat, až se dozvěděl, kde je starý Green pochován. Téže noci navštívila starý severní hřbitov naproti Herndon's Lane, 10členná skupina mužů a hrob otevřela. Našla jej ale prázdný, zcela podle očekávání. Mezitím bylo s poštovními kurýry dojednáno, že budou zadržovat kurvnovou poštu a krátce než došlo k příhodě s nahou mrtvolou, byl zachycen dopis od muže jménem Jedediah Orne ze Salemu, který spolčeným občanům poskytl látku k hlubokému zamyšlení. Části dopisu, okopírované a dochované v archivech rodiny, kde našel Charles Ward, zněly přibližně takto. Je mi potěchou, že pokračuješ ve studiu starobylostí po svém způsobu a nemyslím, že by to bylo lépe dokázat ti u Hutchkinse ve městě Salemu. Zajisté, že nic než nejdivnější ohavnost zešla z toho, co H. vyvolal z věci, kteréž dokázal získat jen část. To, co jsi poslal, bylo vše darmo, ať proto, že se ničeho nedostávalo, či proto, že jsem neměl ta správná slova. Buďže jsem je nevhodně citíroval, či nevěrně opsal. Teď však jsem v koncích. Tvého chemického umění nemaje. Bych řádně mohl studovat Borela. Doznávám, že jsem u velkého zmatku nad tvojí 7. knihou Necronomikonu, kterouž mi čístí radíš. Než vpravdě bych rád, abys vzal na vědomí, co nám povědíno o tom, kterak pečlivě třeba dbáti, koho vyvoláváti. Neb pomysli, co pan Máter napsal v marginálích k... vyškrtnuto, a posuď, jak pravdivě ta hrůzná věc popsána jest. A opět ti pravím, nevyvolávej nic, co nejsi to zažehnati, čímž mám na mysli cokoliv, co by na druhé straně mohlo vyvolat i proti tobě věc, když by ani tvoje nejmocnější znamení nebyla k ničemu. Dotazuj se těch menších, aby ti neodpověděli větší a nechtěli ti poroučet i nadmíru. Strach mě posedl, když jsem se dočetl, že znáš to, co drží Ben Zariat Natmik ve své krabici z ebenu. Neboť se dohaduji, kdož ti o tom pověděl. Též si přeji, bys mě Jedediášem a nikoli Simonem nazýval. V této společnosti není člověku dobře žít dlouho a tobě je zajisté znám můj záměr, podle kteréhož jsem se sem vrátil co můj vlastní syn. Jsem žádostiv, bys mě seznámil s tím, co tvůj temný muž vyzvěděl od Silvána Kocídia v oné hrobce pod římskou zdí, a budu ti zavázán, když ti mi zapůjčíš svůj manuskript, o kterém se zmiňuješ. Jiný a nepodepsaný dopis z Pensylvánie vyvolával stejné představy, zvláště v této pasáži. Béru na vědomost, co pravíš a co se posílání účtu toliko přes tvé koráby dotejčí, leč nemohu povždy nabíti jistoty, kdy je mám očekávati. V záležitosti, o kteréž byla řeč, žádám leč jediné, mít jistotu, že jsem ti dokonale porozuměl. Dáváš mi věděti, že má-li být dosaženo nejlepších výsledků, nesmí chybět žádná část, avšak sám víš nejlíp, jak zatěžko jest mít jistotu. Jeví se mi jako notný hazard a obtíž odnášet ti celou bednu a v městě, tedy u svatého Petra, svatého Pavla, svaté Marie a v Kristově kostele, sotva tak lze učiniti. Jsem si však vědom, co nedokonalostí měl onen vyvolaný posledního října a kolik živých vzorků na to padlo, než uhodil si na ten správný způsob v roce 1766. Takže se tebou dám vesti ve všech záležitostech. S netrpělivostí očekávám svou brigu a denně se poptávám na mulu u pana Bydla. Třetí podezřelý dopis byl sepsán v neznámé řeči a dokonce i neznámým písmem. Ve Smithově deníku nalezeném Charlesem Wardem je neobratně okopírovaná jedna kombinace znaků, která se často opakovala. Odborníci na Brownově univerzitě prohlásili, že jde o amharské, čili habešské písmo,
ačkoliv nedokázali rozluštit ani jediné slovo. Žádné z těchto psaní nebylo Kurvnovi doručeno, ačkoliv okolnost, že ze Salemu nenadále zmizel i Jedediah Orn, byla hodně diskutována a svědčila o tom, že muži z Providence podnikli jistá diskrétní opatření. Pensylvánská historická společnost rovněž obdržela jakýsi podivný dopis, který přijal doktor Shippen a který se týkal přítomnosti jistého odporného individua ve Filadelfii. Avšak ve vzduchu visely rozhodnější zásahy a právě v tajných nočních schůzkách skupiny osvědčených námořníků a privatýrů v Brownově skladišti nutno hledat hlavní plody Vídenových odhalení. Pomalu ale jistě se rozvíjel plán kampaně, která měla zahladit veškeré stopy po nechutných záhadách okolo Josefa Kurvna. Kurvn přes veškerou snahu o utajení očividně cítil, že je něco ve vzduchu, neboť lidé si všimli, že se tváří neobyčejně sklíčeně a ustaraně. Jeho kočár byl teď hodně vídán ve městě a na Portuset Road a on sám postupně shazoval slupku předstírané zdvořilosti, s jejíž pomocí se poslední dobou pokoušel čelit předsudkům měšťanů. Fenerovi, nejbližší sousedé jeho farmy, si jednou v noci povšimli mocného světelného záblesku, který vyrazil k obloze z jakéhosi otvoru ve střeše záhadné budovy s vysokými a nadměrně úzkými okny. Tuto skutečnost oznámili Johnu Brownovi do Providence. Pan Brown se stal velitelem vybraného oddílu, který měl Kurvna zlikvidovat, a informoval Fenerovi, že se chystá jistá akce. To považoval za nutné, protože nebylo možné, aby si rozhodujícího nájezdu nepovšimli. Svůj postup jim vysvětlil tak, že Kurven špicluje pro celníky v Newportu, proti kterým se otevřeně či tajně svíraly ruce každého loďaře, obchodníka či farmáře v Providence. Zda této lsti sousedé, kteří byli svědky tolika prapodivných věcí, uvěřili, není jisté. Avšak Fenerovi byli každopádně ochotni unést, v souvislosti s mužem tak prapodivných mravů, každé zlo. Jim teď pan Brown dal na starost, aby hlídali Kurvnovu farmu a pravidelně hlásili vše, co se tam bude dít. Pravděpodobnost, že Kurvn je na stráži a zkouší něco neobvyklého, jak naznačoval onen podivný záblesk světla, nakonec uspíšila akci, která byla skupinou seriózních občanů tak pečlivě naplánována. Podle údajů ve Smithově deníku se v pátek 12. dubna 1771 v 10 hodin večer schromáždil ve velkém sale Turstonovy krčmy u Zlatého lva na Weibosset Pointu za mostem oddíl asi 100 mužů. Z vedoucí skupiny prominentů byli kromě vůdce Johna Browna přítomní doktor Bowen se svou brašnou s chirurgickými nástroji, představený Coley Manning bez velké paruky, největší v kolonii, kterou obvykle nosil, guvernér Hopkins v temném plášti a v doprovodu svého bratra, námořníka Esaha, kterého do věci se svolením ostatních v poslední chvíli zasvětil. John Carter, kapitán Matthewson a kapitán Whipple, který měl velet hlavní úderné jednotce. Tito velitelé se radili odděleně v zadní místnosti, načež kapitán Whipple vyšel do sálu a přijal od přítomných námořníků přísahu a vydal instrukce. Eleazar Smith byl ve společnosti velitelů, kteří seděli v zadní místnosti, očekávajíce příchod Ezry Vídena, který měl za úkol sledovat Kurvna a hlásit odjezd jeho kočáru na farmu. Okolo 10:30 bylo na velkém mostě slyšet těžký rachot, po němž následoval zvuk kočáru v ulici pod ním. Nebylo tedy už zapotřebí čekat na Vídena, aby věděli, že odsouzenec vyrazil na svou poslední noční jízdu k bezbožnému kouzelnictví. Za chvilku poté, když už bylo slyšet jen slabé kodrcání vzdalujícího se kočáru na mostě u Blátivého doku, se objevil i Víden, nájezdníci se na ulici tiše seřadili do vojenského pořádku, na zádech křesací ručnice, pušky na ptáky nebo velrybářské harpuny, které si přinesli. Víden a Smith jeli s oddílem a z velitelů byli k přímému nasazení připraveni kapitán Whipple, kapitán S.E. Hopkins, John Carter, představený Manning, kapitán Matthewson a doktor Bowen spolu s Mosesem Brownem, který dorazil na poslední chvíli, ať se neúčastnil předchozího sezení v krčmě. Všichni tito svobodní občané a stovka jejich námořníků se vydali bezodkladně na dlouhý pochod. Vyhlíželi zachmuřeně a trochu vystrašeně, když za sebou nechali blátivý dok a stoupali do mírného svahu Broad Street směrem k Portuset Road.
Hned za kostelem staršího Snowa se někteří muži otočili, aby se pohledem rozloučili s Providence, ležící pod hvězdami časného jara. Půvabně z ní vyrůstaly kostelní věže a průčelí a z malé zátoky na sever od mostu jemně vál slaný vánek. Vega stoupala nad veselý kopec nad vodou, jehož zalesněný hřbet byl přerušen obrysem střechy nedokončené kolejní budovy. Na úpatí tohoto kopce a v úzkých stoupajících uličkách na svazích snilo své sny staré město. Stará Providence, pro jejíž bezpečnost a duševní zdraví, měla být vymícena tak nestůvodná bezbožnost. Za hodinu a čtvrt nájezdníci, jak bylo předem domluveno, dorazili na Fenerovu farmu, kde vyslechli závěrečnou zprávu o své oběti. Ta dorazila na farmu asi půl hodiny předtím a brzy poté opět vystřelilo k obloze ono podivné světlo. Žádné z oken, která bylo vidět, se však nerozsvítilo. Tak tomu bylo poslední dobou vždycky. Ještě než zprávu vyslechli, vyrazil k jihu jiný velký záblesk a všichni v oddíle si uvědomili, že jsou v skutku na prahu scény hrůzných a nadpřirozených divů. Kapitán Whipple nyní rozkázal své jednotce, aby se rozdělila na tři oddíly. 20 mužů pod Eleazarem Smithem mělo vyrazit přímo ke břehu a střežit přístaviště proti možným posilám, které by si Curwen mohl přivolat prostřednictvím posla v případě nutnosti. Druhých 20 mužů, pod vedením kapitána S. Hopkinse, se mělo přikrást dolů k řece za Curwenovou farmou a zničit sekirami nebo pomocí prachu dubové dveře ve vysokém příkrém břehu. Třetí skupina měla obklíčit dům samotný s přilehlými budovami. Z tohoto oddílu měl vést 1/3 kapitán Matthewson k záhadné kamenné budově s vysokými úzkými okny, 1/3 měla následovat samotného kapitána Whipple k hlavnímu domu farmy a zbývající 1/3 měla obklíčit celou skupinu budov, dokud nebude svolána konečným signálem. Poříční skupina měla po jednom hvizdu vylomit dveře ve stráni a potom čekat a zajmout vše, co by z podzemí za dveřmi vyrazilo. Při zvuku dvou hvizdů měla postoupit ke vchodu a utkat se s nepřítelem nebo se připojit k ostatním útočníkům. Skupina u kamenného domu měla na tyto signály reagovat podobně. Po prvním si vnutit vstup a při druhém sestoupit do podzemí tou cestou, která bude objevena, a připojit se k všeobecnému či rozptýlenému boji, který se v jeskyních rozpoutá. Třetí, čili pohotovostní signál tří hvězdů, měl přivolat okamžitou zálohu, jinak pověřenou hlídkováním. Jejich 20 mužů se mělo rozdělit a vniknout do neznámých hlubin jak přes vlastní farmu, tak přes kamennou budovu. Víra kapitána Whipple v existenci katakomb byla nezvratná a při plánování nevypracoval tedy žádné alternativní řešení. Měl po ruce velmi silnou a pronikavou píšťalu a neměl proto strach, že jeho signály zůstanou nepochopeny nebo popleteny. Poslední záložní oddíl u přístaviště byl samozřejmě mimo dosah píšťalky a vyžadoval speciálního posla, který by v případě potřeby vypomohl. Moses Brown a John Carter se s kapitánem Hopkinsem odebrali k říčnímu břehu, zatímco představený Manning byl přidělen k oddílu kapitána Matthewsona k průzkumu kamenné budovy. Doktor Bowen s Ezrou Weednem zůstali ve skupině kapitána Whipple, která měla zaútočit na farmu přímo. Útok měl započít, jakmile posel od kapitána Hopkinse dorazí ke kapitánu Whipplovi, aby mu oznámil, že skupina u řeky je připravena. Velitel pak měl jednou silně zapískat a oddíly začít společně útok na třech místech. Krátce před jednou v noci vyrazili tři oddíly z Fenerovy farmy. Jeden, aby hlídal přístaviště, druhý, aby zamířil do údolí řeky a k vratům ve stráni a třetí, aby se rozdělil a postaral se o vlastní budovy Curwenovy farmy. Eleazar Smith, který doprovázel oddíl hlídající břeh, ve svém deníku zaznamenává klidný postup a dlouhé čekání na kopci u zátoky. Přerušilo je cosi, co vypadalo jako vzdálený signál píšťalky a zvláštní směs hřevu a výkřiků a výbuchu střelného prachu, které jakoby přicházely ze stejné strany. Později se jeden muž domníval, že slyší vzdálené výstřely a ještě později Smith sám zachytil dunění titánských slov, které rezonovalo vysoko nad nimi. Až před ránem se objevil jediný vyděšený posel s divokýma očima a zvláštně páchnoucím šatem a řekl oddílu, aby se v klidu rozešel domů a aby nikdy myšlenkou či slovem nezavadil o to,
co se v noci dálo, ani o člověka, který býval Josefem Kurvnem. Co si na poslově chování bylo daleko přesvědčivější než pouhá jeho slova. Neboť třeba to býval námořník, kterého mnozí znali, něco se z jeho duše vytratilo, či naopak se v ní objevilo cosi, co ho navždy odsoudilo k osamění. Byla to táž věc, s níž se později setkávali u jiných starých známých, kteří vstoupili do onoho pásma hrůzy. Většina z nich ztratila, či získala cosi neuchopitelného a nepopsatelného. Spatřili nebo zaslechli, či pocítili cosi, co nepříslušelo lidským bytostem a nemohli na to zapomenout. Nikdy se od nich nic neproslechlo, i nejprostší pudy smrtelníku mají své hranice hrůzy. A skupina na břehu řeky postihla u onoho posla jakýsi bezejmenný děs, který téměř uzamkl jejich vlastní rty. Sami toho vypověděli velmi málo a deník Eleazara Smise je jediným přetrvávajícím písemným záznamem celé výpravy, která vyrazila od Zlatého lva. Charles Ward však objevil jinou nejasnou zmínku v jakési korespondenci Fenerových, kterou našel v New Londonu, kde, jak věděl, žila jiná větev rodiny. Zdá se, že Fenerovi, od jejichž domu bylo zřetelně vidět odsouzenou farmu, zahlédli odjíždějící řady nájezdníků a velmi jasně slyšeli zuřivý štěkot kurvnových psů, doprovázený prvním pronikavým hvizdem, který spustil útok. První silný hvizd byl následován opětovným velkým světelným zábleskem z kamenné budovy a o chvíli později, po druhém signálu, který zavel k všeobecnému útoku, se ozval tlumený rachot výstřelu z mušket a po něm strašný burácející řev, který písař Luke Fenner popsal ve svém líčení jako bestiální. Řev však obsahoval kvalitu, jakou pouhý popis nebyl s to vyjádřit, a autor se zmiňuje, že jeho matka při tom zvuku rázem omdlela. Později se opakoval, i když méně hlasitě, načež následovala další, ale tlumenější střelba spolu s hlasitým výbuchem střelného prachu od řeky. Asi hodinu poté začali všichni psi strašlivě štěkat a země se zachvěla. Tak výrazně, že svícny na polici nad krbem se začaly kácet. Bylo cítit silný zápach síry a otec Luka Fenera prohlásil, že zaslechl třetí, čili pohotovostní hvist, ačkoliv ostatní jej nepostřehli. Tlumená palba z mušket zazněla znova, vystřídána hlubokým ječením, méně pronikavým, ale strašnějším než předchozí. Byl to jakýsi hrdelní, ohavný, nepřirozený kašel či chrochtání, jehož označení jako jekot bylo spíš dáno jeho trváním a patologickým dojmem než vlastní akustickou hodnotou. Poté byl v místech, kde ležela Kurvnova farma, spatřen plamený výbuch a ozvaly se zoufalé výkřiky poděšených mužů. Muškety zablískly a zapráskaly a cosi hořícího padlo k zemi. Objevila se druhá hořící věc a bylo zřetelně slyšet lidský výkřik. Fenner napsal, že byl dokonce sto zapamatovat si několik slov, vyplivnutých jako náhlým výbuchem. Všemohoucí, ochraňuj své ovečky. Následovaly další výstřely a druhá věc padla k zemi. Poté nastalo asi 3/4hodinové ticho. Na konci této doby Arthur Fenner, Lukův bratr, zvolal, že vidí, jak z prokleté farmy stoupá ke hvězdám rudá mlha. Nikdo kromě dítěte to nemohl dosvědčit, ale Luke připouští zvláštní schodu paniky a téměř křečovité hrůzy, která v té chvíli třem kočkám, které se nacházely v místnosti, prohnula hřbet a naježila srst. 5 minut poté zavanul studený vítr a vzduch se naplnil nesnesitelným zápachem, tak silným, že jen čerstvý mořský vzduch mohl zabránit, aby si toho nepovšimla pobřežní skupina nebo kterákoliv bdící duše v Potuzetu. Zápach nepatřil k ničemu, s čím se kdokoliv z Fenerů někdy předtím setkal, a probouzel v lidech svíravou beztvarou hrůzu, daleko horší než pak hrobu či kostnice. Těsně poté zazněl ohavný hlas, na který žádný nešťastník, který jej zaslechl, nemohl zapomenout. Duněl z oblohy jako ortel zkázy a okna drnčela, jak jeho ozvěna postupně slábla. Byl to hluboký a melodický hlas, mohutný jako kovové varhany, ale zlovolný jako zapovězené knihy Arabů. Nikdo není s to povědět, co říkal, protože hovořil neznámou řečí, ale Luke Fenner, aby znázornil onu démonickou intonaci,
si zapsal toto. Nismis, ješet, reno de fe seduvema, entemos. Až do roku 1919 nebyl nikdo schopen spojit tento hrubý přepis s čímkoliv lidském povědomí. Avšak Charles Wort zbledl, když v něm poznal cosi, co kdysi odsoudil Mirandola, třesa se hrůzou, jako nejzaší horor mezi inkantacemi černé magie. Tomuto zlovolnému divu z Kurvnovy farmy jako by odpovídal zcela jasně slyšitelný lidský výkřik či hluboký jednohlasý jek, nadčej se neznámý zápach zmnožil o další pach, stejně nesnesitelný. Nyní vypuklo úpění, zřetelně odlišné od toho jeku, a pokračovalo vytím ve stoupajících a klesajících kadencích. Chvílemi vypadalo téměř srozumitelně, třeba že žádný posluchač nedovedl vystupovat určitá slova. A v jednom okamžiku jakoby vyvrcholilo v ďábelský a hysterický chechot. Na to se z desítek lidských hrdel vyrval vřesk vrcholné hrůzy, vřesk, který zazněl silně a jasně přes tu nesmírnou hlubinu, ze které musel vytrysknout. A potom ovládla vše temnota a ticho. Spirály štiplavého dýmu stoupaly do výše a zastřely hvězdy, třeba že se neobjevily žádné plameny a na žádné budově se příštího dne neukázaly známky požáru. K ránu zaklepali na dveře Fenerových dva vyděšený poslové, jejich šat byl nasáklý nepostižitelnými pachy, a požádali o soudek rumu, který velmi dobře zaplatili. Jeden z nich sdělil členům rodiny, že s případem Josefa Kurvna je skoncováno, a uložili jim, aby se o událostech uplynulé noci nezmiňovali. Ač tento příkaz zněl arrogantně, vzhled těch, kteří jej vyslovili, ho zbavil veškeré nadutosti a dodal mu hrozivou autoritu. Proto zůstávají jen tyto skromné dopisy Luka Fenera, které, jak napsal svému příbuznému z Connecticutu, měl příjemce zničit. Jedině skutečnost, že příbuzný neuposlechl, takže dopisy se nakonec dochovaly, uchránili celou záležitost před milosrdným zapomenutím. Charles Wort byl schopen dodat ještě jednu podrobnost, jako důkaz dlouhodobého zájmu polotuzeckých usedlíků o dávné tradice. Starý Slocum z této vesnice řekl, že jeho dědeček věděl o prapodivné pověsti, o jakémsi ožehlém a znetvořeném těle, které bylo nalezeno v polích asi týden poté, co byla ohlášena smrt Josefa Kurvna. Řeči udržoval v oběhu pouze dojem, že tělo, alespoň pokud se z jeho spáleného a znetvořeného stavu dal usuzovat, nebylo ani zcela lidské, ani nepatřilo žádnému tvorovi, kterého kdy lidé z Poutuzetu zhlédli, či o kterém aspoň četli. Ani jeden muž, který se toho strašného nájezdu účastnil, se nedal přimět k tomu, aby se o něm zmínil byť jen slovíčkem. A každý úryvek mlhavých údajů, který se dochoval, pochází od těch, kteří byli mimo hlavní bojovou skupinu. Je až cosi děsivého na důslednosti, s kterou tito skuteční nájezdníci zničili všechny zmínky, které v tomto směru ukrývaly sebemenší náznaky. 8 námořníků zahynulo, ale ačkoliv jejich těla nebyla dopravena zpátky, jejich rodiny se spokojily s prohlášením, že došlo ke srážce s celníky. Totéž prohlášení vysvětlilo i četné případy poranění, která převazoval a léčil výhradně doktor Jabez Bowen, který výprav doprovázel. Nejhůře se dal vysvětlit onen nepojmenovatelný pach, lpící na všech nájezdnicích, tedy věc, o níž se diskutovalo celé týdny. Z občanských vůdců měli nejvážnější rány kapitán Whipple a Moses Brown a dopisy jejich žen svědčí o překvapení, které vyvolávalo jejich mlčení a pečlivé skrývání obvazů. Po psychologické stránce jakoby každý účastník zestárl, vystřízlivěl a byl otřesen. Naštěstí šlo vesměs o silné, aktivní a prosté lidi ortodoxního náboženského přesvědčení, neboť kdyby byli bývali jemnějšího založení a jejich duševní život byl složitější, zajisté by na to silně doplatili. Představený Manning byl rozrušen nejvíc, avšak i on překonal nejtemnější stíny a udusil vzpomínky v modlitbách. Každý z těchto vůdců měl v pozdějších letech vést aktivní život a je možná štěstí, že tomu tak bylo. Více než o rok později vedl kapitán Whipple Duff, který zapálil celní loď Gaspee, a v tomto smělém činu můžeme vytušit jakési první kroky k tomu, aby vymazal z mysli bezbožné obrazy.
Vdově po Josefu Kurvnovi byla předána zapečetěná olověná rakev podivného tvaru, kterou patrně nalezli na místě, kde jí bylo zapotřebí, a v níž, jak jí bylo sděleno, odpočívalo tělo jejího muže. Padl prý v bitce s celníky, o jejich podrobnostech by nebylo vhodné se příliš šířit. Kromě tohoto prohlášení se o konci Josefa Kurvna nikdo nezmiňoval a Charles Ward měl po ruce jediný náznak, aby na něm mohl vybudovat jakousi teorii. Tímto náznakem byla pouhá nitka, roztřesenou rukou potržená pasáž v zadrženém dopise Jedediáše Orna Kurvnovi, kterou si Ezra Wieden z části opsal. Kopie byla nalezena v majetku Smithových potomků. Je na nás, abychom rozhodli, zda ji Wieden předal svému společníkovi jako němý důkaz nenormálnosti, ke které došlo, když celá záležitost skončila, nebo zda ji, což je pravděpodobnější, měl Smith už předtím a sám potrhl to, co dokázal ze svého přítele vytáhnout pomocí bystrého úsudku a obratných otázek. Podtržená část je pouze toto. A opět ti pravím, nevyvolávej nic, co nejsi sto zažehnati, čímž mám na mysli cokoliv, co by na druhé straně mohlo vyvolat proti tobě věc, když by ani tvoje nejmocnější znamení nebyla k ničemu. Dotazuj se těch menších, aby ti neodpověděli větší a nechtěli ti poroučeti nadmíru. S ohledem na tento odstavec a se zřetelem k tomu, jaké ztracené a nepopsatelné spojence byl poražený muž schopen povolat v úzkých, byl možná Charles Ward na vahách, zda vůbec nějaký občan z Providence Josefa Kurvna zabil. Úmyslné vymazání každé památky na mrtvého ze života i z letopisu města Providence nesmírně podpořili sami vůdcové nájezdu. Zprvu neměli v úmyslu být tak důkladní a ponechali vdovu i jejího otce v neznalosti pravého stavu věcí. Avšak kapitán Tillinghast byl bystrý muž a brzy objevil dosti pověstí, aby to v něm vzbudilo obavy a vedlo ho nakonec k tomu, že požádal svou dceru a vnučku, aby si změnili jméno, spálili knihovnu a veškeré zbývající listiny a aby dali odtesat nápis z břidlicové desky nad hrobem Josefa Kurvna. Dobře se znal s kapitánem Whipplem a patrně z toho drsného námořníka vytáhl více než kdokoliv jiný, pokud šlo o to, jak prokletý čaroděj skončil. Od té doby se Kurvnova památka ocitala ve stále větším zapomenutí, což se nakonec s obecným souhlasem přeneslo i na městské záznamy a archivy gazet. Po duchovní stránce to lze srovnat pouze s mlčením, jaké obklopovalo jméno Oscara Wilda po celých 10 let po jeho pádu do nemilosti a po stránce dosahu pouze s osudem onoho hříšného krále z Runaguru v povíce Lorda Dunsanyho, o němž bohové rozhodli, že nejen musí sám přestat existovat, ale že musí být vymazána i památka na to, že vůbec kdy existoval. Paní Tillinghastová, jak vdovu začali po roce 1772 nazývat, prodala dům na Olney Court a nastěhovala se ke svému otci do Powers Lane, kde žila až do své smrti v roce 1817. Farma v Portuzetu, které se nyní vyhýbala každá lidská duše, zůstala po celá léta na pospas plísním a zdálo se, že chátrala nepředstavitelnou rychlostí. Kolem roku 1780 z ní zůstaly stát jen kamenné a cihlové zdi a do roku 1800 se i ty rozpadly do beztvarých hromad suti. Nikdo se neodvážil projít změtí křovin na břehu řeky, za níž měla být ukryta vrata do příkrého svahu, a nikdo se také nepokusil znovu rekonstruovat obraz scén, uprostřed nichž Joseph Kurvin odešel od hrůz, které napáchal. Pouze robustního kapitána Whipla slyšeli bystří posluchači, jak si pro sebe občas mumlá. Hrom, aby do toho. Ale proč si jen tolik chechtal, když tak ječel? Vypadalo to, jako by ten prokladec měl něco za lubem. Za půl koruny bych mu ten jeho barák spálil.